dám. A někomu smrdějí hned. Aby rozmáchli hovno. A Majla byla doma na záchodě. Tady taky, ale tady je. To nebylo od Majla. Ne, tadyhle, že... Tadyhle, že rozšlápli hovno, říkám. Ne. Říká Evo, abych se zhul, že bude, budu smrdět nohy, víš, že dobře usne. Krejte balej. No. Tak je moc trčí do toho, jo, ty kopačky, jo. Kočárky. Hej, hej, hej! To je Viktorie Černuc. To je Viktorie Černuc, ten co dal gól. Ale na
Félen, co v prdeli? Kde je Vašku, koleno jo? Mi tam zase přeskočil v tom kloubu, jak jsem tam šel do toho. A nevoteklo to, tak se to nevoteče hned. To ti oteče až za chvíli. Opatrně přes tu celní. Dlouhou na Martina. Martina, jdi. Jo. Včera hrála Amerika s Švédskem 0-0. 10-1 vyhrálo. No, Švýcarsko s nikým. Němky s těma hrály. Němky s No, ale hele, to má úroveň, opravdu, když si koupil ty Američanky, to jsou snad modelky, ty trestní pravda, hele, ta brankářka, ty vole, to je... No, víři, hele, to je no, ty skupu nářadu, ty vole, kvůli mače v ture, ale to už je, tři, čtyři góly jste sem učili, ty vole. Ale oni kopou, ty vole, z 20 metrů a do brány, to tady. Hezky! Já jsem se ptal, co máš, ale? Tak vlastně normálně.
Roman! Na paty! Dobrý! A sklo! Ale že nepřišel ani ten? Králu! Co je bolí, viď? No, počkej za chvíli. Už tam ano. Dobrý, byl přímo na ranec. Neznámý dance na pivo. Jestli to 50, tak to je od někoho. A zrovna taková pěkná bareda. Ona by ani tam nešla, ale on ji ještě nadrazila. To je 40 korona máme na vody. Aleši, Aleši! Hezky pindia! Hezky pindia! Někdo komad, dáme to je tady. Dobrý, vše to je tady. Tak on ti vyjde jako koleně. Koleně, jo. Když jsem si stoupnul, tak jsem došel, tak to bylo to bylo. Já bych se to měl laparoskopický vzdělání, to je hodně, že jo. Stačí to, jo? Stačí to? Jo, jasná. Co jsem pryč? Dobře. Ta doprava, vidět, je tam zakalkulová vůbec doprava. Je to jízdaní. Jízdaní, to je PAčky. Aby babiš něco na nás to nechtěl. Se trev do té brány. Hezky, Martin, pivo. Že my chtěli na bránu. Malá brána. To uvidíme, až budou asi s náma. Teď hrajeme my, jo. To se dostanu domů, hehe, že mám klíče. Mám dvě. To vidíš, že jsem dobrý akrát. Mám, ale... Mají se jít právě. Go. Mám červený. Jo, tak ty vidíš, jo. Tady máme první paní. No, dobrý. Hezky. Pěkný, Martin, hezky. Já musím, aby to bylo náhlejší. No, ale už jsi pohromadě. Tak pojď. Tak jde spadit znovu. Radče, ale Šírka. Co je rád, na kterou barvu je rád přítečný. Pak může, poskutí do červené. No, ten bude brzo červený. Jak bude škodit, jak bude hodně červená. Budem poskovat. Ten bude brzo červený, jak jsem ho viděl dvakrát. Vadí, káši. Někdo až tak 60-70. No, a někdo se to ani nedožije. Točený bude jak, no, ale kdyby náhodou velku tady bude, jo. Kdyby náhodou byl kvěl, tak jste... na to! Ty vole! Ty vole! Slíka kudlo! Ty jsi živák! Filipe, musíš na jistotu tohle? Pokud no, kolik teď to může být už 30 aspoň. To bude, to bylo 20, když jsem se měl. Už bylo dávno. Už bylo dávno. Tady to šoukne. Tady bráně. Jo, už je tady paní Procházka. Tamhle je ta dívčina, tamhle. Tamhle je.
Koukněte si před něj někdo! Pojď! Pojďte! Před ránu, Milane! Pojďte, Brče! Pojď, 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 Filipe, pojď! Jirko, pomůžu ti, Jirko, Jirko! Škoda! Bacha! A pojďte! Vole, ty jsi! Jež von Duruště, Rusel! Ty jsi ruka jirmané! To chceš? Ještě chvíli, malou! Malou, beží se mi. Nevím. Pepik by tu mohl jezdit, tak jde s jeho traktůrkem po hajně, ty vole. Prohrál za Viktorku Žižkov. No. Tam Filip. A teď prý v Anglii nějakou divizi. Že ty cikáni všichni vždycky tak. Hezky. No. Všichni hrajou za národák. A já nevím, co ty vás jsou při tom, jsou chalé nadávka. Jak je pohybový, jak péruje, jenom má péruje. Přesadí to normálně do další díly. Let's go! Let's go!
konečně se ztratil. Jak se jmenuje? Lukáš. Jak se jmenuje? Jde Černoch, ty vole, oni jdou na Černochu. Nevím, já píšu jména na branky. No Lukáš. No ale dá. Je tady ještě nějaké. Lukáš Černej. Faltus. Faltus. Vy máte hráči, vole, to je vole. Máte rukou, nikdo neví, jak se jmenuje. Má registračku. On přijel teď na návštěvu. Tak to zbalený. Promiň, vrna. Ty vole. Já jdu dolů, nebo tady posadu, vole. Ještě jej. Ještě víš, já teď dolů já, abych to nepasadu. A mě vzadu, no. Jakou kolik je? Dva góly. Jo, dali, vedli 3-1. Já jsem ho tam nechal, protože jsme měli rozehrávku. Škoda Luky!